velmi rychle běhat. První dráha Vico, druhá dráha Bailey, třetí dráha Collins, čtvrtá Walter Dix, páté Usain Bolt, šesté jeho krajan Johan Blake, v sedmé Nesta Carter a v osmé Christophe Lemaitre. Známe osoby a obsazení. Scéna je připravena na finále stovky mužů. Usain Bolt nehájí titul mistra světa. Něco nečekaného se stává skutkem. Tak jenom to tak zahučelo na stadionu v Tegu. Čekalo se lecos, čekalo se, že Johan Blake bude největším vyzývatelem, že Bolta dostane pod tlak, možná ho i předběhne, ale že ve finále Bolt vůbec nebude, nebo respektive bude, ale jenom několik okamžiků. Tak tohle nečekal nikdo. Ulitý start Usaina Bolta. Chyba, která se mu od roku 2008 nestala. I na tom je vidět, jak moc si chtěl dát záležet na tomhle závodě. Jak moc toužil potom, aby obhájil titul. Ale to se mu nepodaří.